Afka. Come on! Kurczę, ja I need a good internet to chop. Ej, to ja żyję, kurwa. Ale wiecie, jak mi to telewizji wola, nic nie się kurwa. Jirka Stripter. No to już nie wiem. A uczytaj się, jak była. Je, vítaj, jsi hned u mě, vole, portnutý. Hm, kam cože? Aha, ok. Co mě děláš, ty vole? Do říči. Kurva! Hej, vždyť jsem byl za zdí. No, tak to je dobrý content pro mě. Děkuji. Ty vole, kam já ho trefím zase vedle? Čo ty tě? Já jsem nedal, já jasně předtím, jo? No ne, pojď! Počkej, já tady budu úředničit. Tak, tak! Kam ty kulky jdou? Určitě na hráče nejdou, vole. Tak s tím něco udělej! Něco. Ty jsi to teda vyřešil. No. Zina Jirka, ty vole. A na nesikým. Co Jirko je brat? Kamera lolo. Kokot. Karkulko! Už mám udělat, vole, video. Jirka by vole ten. Karkulka, vole, já půjdu. Kvíli, tyčo. Tyčo. V lese. No, znásilní. Kdo? Pojď k CTčku, vole. No. Chci znásilní, vole. Jirka Usku. Jirka Stripter. Jirka Čicho. Jirka Čicho. Vladimir Putin, cože? Cože? Kam už drží mu buty, vole? Jsi fakt magor, ty vole. Prý Jirka Čicho. To žum. Řekni mi, co děláš, pitomečku. Ať je retardace. Ať je mi to. Putine, skurvený, hajz, bo zas. Pozorant! Před můj kros. Ty vole, blázen tady je! No, ty jde po mně, ten uchyl. Danne! Danne! To co je pembe? Jau! Kde je Dan? Ta špína. Do pič. Kurva, Dane, helpni mi. Je ve okně. No, dík, že jsi mi pomohl, ty vole. Ty vole. Ty spolu. Dík, že jsi mi to řekl. To je velice potřebná informace, vole, kterou jsem fakt potřeboval. Kámo, Boris pokleknul. Ty vole, před svým pánem, vole. Já mu dám, vole. Pojď, jeden kill, Dane! Zabil mě Putin. Bo, tak ho strž do prdele. Vem mene, jde! Ty chlule! Dane, pomož mi! Ty máš ty skin, pěkný, ty vole, jako... Co ty řešíš skiny, vole? Kolik ti, aby si řešil? Rád by ti byl šikala tu tvou hlavu. To je mi uprdele. Kam, kde někdo, vole? Wow! Nikam. Bro, to je kapitán Prince, vole. Ty vole. Ty vole, zachránil mě. What the fuck? Já jsem to dal. Kam startuješ, vole? To už tam je, vole. Kurvo. Jak už nedává, ty vole. Ale no tak. Vladimír Putin zabil. Hehehe, moje. Jirko máš hovínko? Jirko máš v hubě hodná. Jirka Pusnou.